miluji Halloween, tady je všude Halloween, já se z toho zblázním normálně. Protože já potřebuji něco sehnat. Počkej, strašně mi tečou sliny. Ano, mají tady normálně už vánoční celou sekci. Nejsme ani v polovině. Takže proto ty věci jsou tady ještě levnější. Tohle všechno jsou halloweenský sladkosti. Počkej, já tady kluci. Vítejte u dnešních NYC Diaries! Ahoj! Abyste věděli kontext, tak tohle je naše kamarádka Flory. Ahoj Flory! Ahoj! Hezky mluví česky a je to super takhle tady bejt, ještě jako s někým. A jdem se podívat do Walmartu, což už jste si mohli tady všimnout. Já jsem se koukala tam, protože naše další kamarádka tam drží kostlice v ruce. OK. To je náš kamarád. To je Rudolf, tohle. What is his name? Rudolf? Rudolf. A dneska s náma prostě zažijete Walmart. Je to naše taky poprvé. Ano. My jsme úplně poprvé ve Walmartu, protože Walmart v New Yorku, pokud jsem pochopila, není. Takže jsme přijeli tady do New Jersey autem a dneska ti ukážeme, jak vypadá Walmart. Jsem natěšený, doufám, že se vám to bude líbit. Podzimní halloweenský nakupání ve Walmartu, protože já miluji Halloween a tady je všude Halloween. Já se z toho zblázním normálně. To je neuvěřitelný. Wow, tady mají výběr fit tyčinek a tady mají doplňky stravy. Tohle je super, když máte třeba rozhozený žaludek a akorát tady teda můžete mít extra size a myslím si, že tohle by vám vydrželo třeba na rok. Tady taky vitamíny. Co? Co hledáš? Nic nehledám, jenom natáčím, ne, koukám. Já si myslím, že hledáš koukám na vitamíny. Doplňky stravy, protože tady mají jako jakože extrém to je. 4 řady jenom jako doplňků stravy. Extrémně velký výběr. Já jsem to říkala prostě tady, já umžu, protože oni mají všechno halloweenský, všechno podzimní. Halloween prostě není český svátek, já to úplně chápu, ale já mám prostě hroznou radost, když můžu slavit něco navíc. Nejenom dušičky, ale i ten Halloween. A to, jaký dekorace jsou v Česku, tak tady je to krát 10, to je extrém, ale miluju to, chybí nám dekorace v bytě, chybí nám to tam vyzdobit, takže přemýšlím, že tady by jsem pořídila nějaký věcičky do bytu, takže tohle máme prostě oficiální podzimní slash halloweenský shopping a hlavně Walmart, ten jsme ještě nezažili, ten prostě v New Yorku nemáme, takže já se jdu tady koukat na věci, co tady mají, ale je to prostě, je to bomba. Jako první tady jsou extrémně populární prostě kelímky na vodu. Američani jsou posedlí těma obrovskýma kelímkama na tu vodu. Potom tady máš takhle dýničky a různé kelímky a vázy ve tvaru lebek, duchové. Tenhle ten hrníček se mi docela líbí, ten mi přijde vtipný. A líbí se mi tato váza. To je tady jako úplně poslední, 6,46, moc pěkné. Tohle je epický, tady máš všechny halloweenský napokovačky. A tady tohleto jsou všechno kostýmy pro děti. Já doufám, že tady budou mít kostýmy i pro dospělí lidi, protože já potřebuji něco sehnat. Tady toho mají, to neuvěřitelný. Hele, Dorotka. To je ta princezna z Mária, ne? Tohleto. Ty napokovačky mě opravdu nepřestanou překvapovat. Halloweenská Hello Kitty. Děláš si ze mě srandu. To je výborný. A ano, tak jak jsem říkala, tak mají tady i normálně kostýmy pro dospělí. Tak to je pecka. Nebo to je furt pro děti? Já teď tebe. Ježišmarja, koukej na to. Tady jsem teď objevila halloweenský dekorace do bytu, což bych nějaký ráda koupila. Strašně bych to chtěla u nás doma trošku nějak jako udělat pořádně halloweenský. Koukej, dýnička obyčejná, co rozsvítíš za $1.88. Já jsem si právě říkala, že by jsem chtěla u nás v bytě mít jenom třeba pár dekorací, které prostě schovám do nějaký krabičky. Že nechci toho mít zase úplně moc, protože prostě toho prostoru v těch newyorských bytech tolik toho není. Ale aspoň něco, co bych pak dala do nějaký krabičky. Takže jdu hledat, co mě trkne do nosu tady. Jdeme tady od začátku se podívat, co tady mají za věci. A pak ještě pořádně probereme ten Halloween. Tady zkusím, počkej, strašně mi tečou sliny. To musím vysvětlit. Dostal jsem bonbon a ten bonbon, když se ho dáte do pusy, tak prostě hrozně sliníte. Chci vyzkoušet od Jake'a Paula tady jeho
W body spray, deodorant. More? No. No, this is it. It's extreme. I like it. Že když máš prostě sucho v puse, tak tohle ti vytvoří, že prostě sliníš. Já se omlouvám, ale mě úplně tečou sliny a je to strašně těžký to zastavit. Can I? Tohle to voní, kdo máte sucho puse, tak tohle fakt funguje. Deodorant od Jakea Paula, jak ti voní? Dobře voní. Jo? Ale uvidíme, jak bude fungovat, jestli jako... Dobře. Budu podnit nebo ne. Pokud tady máme nějaký mladší fanoušky nebo následují maminky, co už máte děti, tak prosím vás, tohle je hračka od Mistra Beasta. Tady dostání funguje to tak, že sem nalijete tekutinu, kterou nalijete dovnitř a pak se vlastně dozvíte, jakou tam máte postavičku vevnitř. Tady to můžete vidět. Prostě v tomhle je Amerika šílená. Co se týká i prostě youtuberů, to, co tady mají za produkty, to je prostě neuvěřitelný. Ne, že by byl toho fanoušek, ale vidět to prostě je cool. Borizy, co to je? Tohle. Harry Potter. Jsem viděla na TikToku. A tohleto jsem se chtěla koupit, protože to bylo všude virální a říkám, s tímhle natočím video. Vytvoříš prostě normálně lektvar a je to mini lektvarek, který se potom vystavíš a je to halloweenský a bylo to všude vyprodané, měli to v Targetech, myslím, a oni to mají i tady. Tohle není ono. What's the point? No, what's the point? It's like must have. I need it. A to je hustý. Wow. Americký hračky jsou úplně jiný hračky. Americký hračky jako... jsou opravdu vymakaný a takový jakože okay. Do detailů a prostě... Vidíš to zblízka. No a tady právě to s tím Harry Potterem, tak to si vytvoříš malinkatej jako lektvarek a pak to máš zároveň vystavený na Halloweena. Bylo to všude vyprodaný, takže já si jeden, co? Beru. Po jakým šáhnu? Tak já si vemu tady tohleto a budu věřit, že tam bude prostě lektvarek. Prosím. A je to tedy za $10. Na to se tak těším. No a tady jsme se jenom otočili a koho by to zajímalo, tak ano, mají tady normálně už vánoční celou sekci. Halloween je tady prej už od srpna vystavený, že si můžeš kupovat věci a Vánoce teda nevím, kdy už jsem dali, ale prostě můžeš nakupovat na Vánoce. Neuvěřitelný. Ale musím říct, že ty umělý stromečky mají fakt pěkný. OK. A tady tyhle bílý jsou taky hezký. Vypadají fakt pravě. Wow, tak děláš si ze mě srandu. Ty ozdoby. Koukej, jak jsou obrovský. Tady ty koule. Koukej versus moje ruka. Ale tady, tady se ještě nebudeme koukat. Teď jsme se ocitli tady mezi legama. Tohle je teda jako extrémně cool. Ale mají tady právě i Harry Potterovský jakože... A, jak klo... jsi vyčla. Pardon, mají tady klobouk. Klofana. A t- moudrý klobouk jsem neviděla, ale mají tady i Mandragoru Lego. To u nás v Česku vůbec není. Podívej. Ono se to hejbe. To je jak reální zvířátko. Kdybych byla malá, tak bych zabíjela pro to, aby mi tohle mamka koupila. To je strašný. Teď je to roztomilý. Tohle večer tam bude dělat crackheada. Ale pro fanoušky Marvelu, koukej, jako, to je bomba. To jo, no. My jsme jak děti, Anežko. Jako jsme jak děti, bomba. Ale tak já si myslím, že to naše generace Ani, celkově tak máme. Ty jsi to neviděla. Tak tohle bych chtěla k Vánocům. Koukejte. Russell? Russell. My milujeme vzhůru do oblaka. Kdo to nevíte, tak já mám tetování vzhůru do oblaka, já mám pin, to grape soda. A Mára má vytetovanýho Russella, protože Mára vypadal jako Russell, když byl malej. Ale to je fakt hezký Lego, Marie, to bylo mega, i pěkný. Mega super jako. Skvělý. Tak si najdeš prostě Lego podle toho, co tě baví. Přesně, podle toho, co tě baví. Minecraft Lego. Wow, tady je prostě toho tolik na výběr, to je úplně neuvěřitelný. Tady seženeš i kola, helmy, ale jako cool helmy, jakože takováhle helma, kdybych byla malá, tahle. To je jo, mega, no. Ani ty kdybys byla malá, tak... Mám s jednorožcem, asi jo. Málo kdo to ví, možná tak moji spolužáci ze základky, ale já jsem jako malá hrozně milovala autíčka na ovládání a měla jsem přesně podobného jeepa, ale v dnešní době to musí být úplně... Tohle podle mě zvládne jakýkoliv terén, takový autíčko. Ty kráso. Tady máš jako reálnou buginu pro děti. Tak to je epic. We are in America. Tohle je náš humor. Ty jsi naše holka. You are Czech girl. This is typical Czech humor. Ale Ani, teď představ si toho malýho chlapečka, který mu je 8 a kouká a vidí mě tady s tímhle. No, tak by to chtěl... Závidí, co?
Máro. Teďkon jsme se bavili s Flory, že je úplně šílený, že na jihu, ve Walmartu, třeba v Texasu, si normálně můžeš koupit zbraň. Ve Walmartu si koupíš zbraň, což mi přijde trošku děsivý, že to je legální. Tady jsme se ocitli u takových různých halloweenských postaviček, horror movies, že si tady můžeš vytáhnout jednu z postav. Tady je It, to je strašidelný. Ježiši, tady je Chucky. Já nevím, já miluji Halloween, ale vždycky jsem neměla ráda horory. Na horory se prostě nekoukám a nejsem úplně fanoušek hororu. Tak jenom pro info, jak jsou tady obří televize a že jsou za poměrně jako dobrý ceny, jo? $898, takhle obří televize, úplně domácí kino. A ještě jsem chtěl říct, že je skvělý, že tady máš i záchody, takže u toho nakupování se mé odskočí. Odskočíš a všechno. Ale přijde mi to tady docela nekonečný, jakože to je obrovský. Nejsme ani v polovině. Jsme tak ve čtvrtině, ale jako zatím 10 z 10. Super, tady jo, jo, jo. Já tady vidím uličku, která se líbí mně. Já jsem hledala nějaký věci přesně do bytečku. Polštářky, vázičky a tyhle ty věci, tak to je moje. Takže přesně takovouhle jako podzimní dekoraci si doma umím představit. Například tady tahle ta váza je úplně nádherná. Tohle je ta, na kterou jsem se předtím koukala, líbí se mi moc. Líbí se mi i tahle velká. Tahle ta dýně mi přijde hrozně pěkná. To je za $15. Ajajaj, a Aneška už by nakupovala i tohle. Já bych všechno doma teďkon vlastně doplnila takovýma těma akcentem barevnýma, vlastně do takovýhle rezavý hnědý barvy. Přijde mi to, že to je prostě teďkon tematický k tomu podzimu. A takhle s tím, jak to mají vydekorovaný, tady tohle, to mi přijde moc pěkný. Jako dohromady už i s tou kytkou? Jo, to hele, to nejde vyndat, to je normálně i s tou kytkou. Tohle se mi ale moc líbí. A hlavně to nevypadá nějak jako ultra umělé, jakože. A tahle je snad ještě hezčí. Ta je moc pěkná, že jo? To je za $12-13. Cute. Hezký. Moc pěkný. Tohle vám musím ukázat, tady mají normálně televizi za $74. Normálně za $74 máte televizi. A kdybyste chtěli trošku ještě větší, tak ta už je teda za $88. Jo, prostě to mi přijde úplně skvělý a dostupný. Nebo kdybyste jako měli ten budget, tak tady má ještě jako trošku jinou televizi. Se můžete podívat, když tady prochází paní, jak ta televize je asi jako velká, no šílený. Tady v New Jersey je ještě trošku jako nižší daň než v New Yorku, takže proto ty věci jsou tady ještě levnější. Když to takhle vidím, tak určitě to stojí jako za to si sem vyrazit a nakoupit si tady, protože tady je úplně všechno. 124. Wow, tady mají sedačku za $124. Tahle už vypadá líp. Jo, to už vypadá docela v pohodě. Když člověk nemá peníze a řeší rychle prostě, jak si zařídit bydlení, tak za dobrou cenu tady prostě sežené věci. Tak teď jsme v psí sekci. Mezi hračkama. Jako, já vím, že tohle vypadá nejhůř, ale on má rád prostě tyhle ty malý, měkký, pískací věci. Ale koukněte, kolik tady toho je, jo? Tady úplně na výběr míčky, všechno. Tady jsou takhle šírky, obojky, vodítka. Tak tohle mu dát na to, v růžový ne. Ježiši, to je taky dobrý. Oni mají halloweenskou čapku na psa. A tady mají hlavně halloweenský hračky ve výprodeji. A ty hračky jsou opravdu, že za $2, jo. Takže mají tady takhle halloweenskou ovečku. Halloweenskýho ježečka. Tady je takhle medvídka. A tady mají takhle halloweenskou kačenku. Dýňovýho, nevím co. Já mu tady něco musím vybrat přece, to je jasný. A strašně se mi líbí tady tohle. Tady tomu říkají candy corn, nejslavnější bonbon, právě halloweenský. A tohle je hračka jako candy corn, se mi hrozně líbí. Nakonec jsem se rozhodla, že mu vezmu tady pumpkin postavičku a tady tohle naštvanou kočku. Hrozně se mi to líbí, myslím si, že budu často bude mít obrovskou radost. On bude mít nový hračky a zároveň to udělá trošku takový halloweenský vibe v bytečku. Taková napůl dekorace, tak se těším, že se mu to bude líbit. Došel nám pro brůču šampon. Já už 100% vidím, jaký mu vezmu a to je tenhle ten
Oatmeal Bird's Bees šampon, protože je to i s medem a vím, že tohle je trošku i taková jako halloweenská vůně a Bird's Bees je dobrá značka. Hlavně teda dělají různý balzámy na rty a tak. Takže věřím, že tenhle šampon bude dobrý a bude hezky vonět, takže beru mu tenhle ten šampónek. Tady vzadu ještě můžeš vidět, že je cruelty free a mají celkově jako dobrý ingredience. Co to je, Ani, tohle? Tohle jsem vždycky chtěla zkusit. Oni mají hotový takovýhle posypky, že si uděláš klasický popcorn a vlastně ty si to ochutíš až potom, když je hotový. Takže mají churro, to máš jako z kořice cukr, že z kořice cukr, garlic, česnek s parmezánem, kyselý okurky, příchuť na popcorn, všechno mi, oni tady mají všechno s okurkama, já nechápu, proč jsou tak posadní. Já bych vzala nějaký ten cheddar. Ten vypadá dobře. Sharp cheddar? My cheddar, right? You go for this? No, this is for you. This is for me, no! To je shit, to je sraň. Hele jo, bramburková princezna vám tady musí ukázat, jako co všechno tady mají za chipsy. Jenom tohle všechno jsou omáčky k nachos. Ty kráso! Jako ty velikosti těch bramburků, to je šílený. Třeba tohle vypadá dobře. Já miluji prostě skořicový cukr, takže všechno, co je a la churros, miluju. V New Yorku strašně frčí preclíky, tady je všechno s preclíkama. Teď jsem dostala tip, že opravdu tohleto je dobrý, že máš hotový vlastně těstíčko na kukísky a je to prej na čtverečky, to jenom hodíš na plech a za 15 minut máš hotový sušenky, kukísky a že jsou prej vynikající. Neříkám nic, tohle vypadá moc dobře. A tady je sekce. Já jsem popravdě trošku doufal, že tady najdu lunchly od Logana and KSIE. Nakonec jsou tady vlastně jako tyhle ty originální produkty vlastně Lunchables, který vlastně s tímhle zašly. Ne jakože já bych toho byl nějaký fanoušek, já si myslím, že to v podstatě bude taková jakoby srajda, která nebude moc zdravá, ale chtěl jsem to zkusit pro vás na video, protože je kolem toho hype. Nemají to tady, nevadí, tak jsem se rozhodl, že prostě vezmu tady Lunchables, děláme spolu ochutnávku Lunchables. Je to něco jiného, co v Česku není, tak jsem zvědavý, jak to za prvý bude chutnat a jestli to jako stojí za to si to koupit. Cena je 3 dolary, takže to je úplně v pohodě. Vzal jsem 4 a víc ukážem teda v chutnávce. Mají další Lunchables. Tam už teda vlastně můžete si to koupit i takhle, ne v té krabičce. Já jsem to chtěl v té krabičce, protože tam k tomu máš jako i desert a pití a tady vlastně máš takový ten základ, ty krekry, může tam být čunka nebo sýr. No, je to hodně na děti udělaný tohleto. A tady můj posvátný corner, posvátný koutek, plnej kol. No, já se snažím už to moc nepít, ale ta cena je teda neskutečná, jako 7 dolarů za 10 plechovek. Jo, to mi přijde úplně super. Tady dole mají příchuť Oreo, teď vlastně je to úplně novinka a popravdě se mi do toho nechce a ani ochutnávat to nebudu. Tady můžete si vidět ještě větší pack, kde jich máte 24. Tady Capri Sun, jak jste mohli už vidět ve Stop and Shop, ale tady mají teda jako daleko lepší cenu. A to jsou 3 dolary. 3 dolary za 10 pitíček, to je jako pecka. Další z příchutí, která je tady fakt hodně, hodně, hodně u všeho, je butterscotch. Is it like a caramel bonbons or something like yes, that? Yes, it's like that, but hard, because caramel is softer, but also a lot sweeter. Prostě ta příchuť jako tvrdý karamelky, sladký, že to je prej hodně sladký. Ale láká mě to, neříkám nic. Tak nakonec beru kafíčko od Dunkina a beru máslový pekan. Prostě voní hrozně hezky to kafe, takže ho beru, ať mám trošku takový ten podzimní mood doma, když si budu dělat kafíčko. To nepochopíte, tohle je pekárna uvnitř ve Walmartu. Koukejte, jak je to obrovský. Koukejte. Chápete to? Jo, vše, na co se podívám, jsem snad v životě neviděl. Je to vlastně jako hodně podobný tomu Stop and Buy, akorát tady teda jedou ještě jako větší bomby. Já se vlastně na takovýhle věci jenom podívám a jak se na ně podívám, tak už mám o 10 kilo víc. No, ale tyhle vypadají teda krásně. Vypadá to jako všechno strašně dobře. Teď jsme tady u kompletně sezónních dobrot.
jsou tady koláče, koláčky, muffinky, prostě úplně všechno. Takže například ze sladkých brambor tady tyhle ty koláčky, cinnamon cream, je na tom jako skořicový krém. Tyhle ty mini cupcakečíčky, já nevím prostě, ale jsou strašně roztomilý. A říkala mi tady Flory, že tohleto jsou jejich absolutně tradiční americký sugar cookies. Oni tomu říkají sugar cookies, což jsou cukrové sušenky. Říkala, že ano, je to extrémně sladký. Na mě to vypadá až moc nezdravě, ale prej jsou fakt výborný. Že když do toho kousneš, tak to je měkký. Tohle bychom asi měli pravděpodobně ochutnat někdy. Já přemýšlím, že si uděláme nějaký hezký den kolem Halloweena, že prostě s Márou si nakoupíme nějaký takovýhle dobroty a prostě si to oslavíme a ochutnáme tyhle věci. No a potom takhle ještě z druhé strany jsou další dobroty. Tady jsou další sugar cookies, akorát tyhle ty jsou čokoládový, takhle se zeleným halloweenským. A tady jsou zase ty klasický frosted sugar cookies, ale ve větším balení. Za sebe bych asi jako šáhla po jediný věc, jako třeba ta pumpkin roll, tam mi přijde, že vypadá jako hezky. A zase jako nemůžu asi hodnotit, takhle podle toho musím to ochutnat, protože zase je pravda, že tady prostě oni to umějí fakt vychutit ty věci, udělat je dobrý, takže tady ten stojánek je prostě strašně hezký. Tak, tady halloweenský trička, musím říct, že mají jako dobrý výběr tady. Tady mají takhle celou sekci s halloweenskýma sladkostma, jo. Doslova halloweenský. Halloweenský Reese's. Tady pokračujeme. Tady po pravé straně tohle všechno jsou halloweenský sladkosti. Předpokládám, že to je všechno prostě na trick or treat. OK, tady máš třeba Reese's dýničky, takovýhle. Jo, jak jsem říkala, že tady hrozně frčí ty peppermintový čokolády, tak tohle je ono, jo. Ježíš, tady mají Milky Way, děláš si srandu? No a tady na levé straně mají dekorace do bytu. Tady třeba halloweenský Rendlik, tady Chucky, to jsou ty bombony a ty je nafoukneš tomu balónu, máš to jako nafoukovací bowling, tak to je vtipný. Wow. Ježiši, tak ale tohle je strašný. Já jsem prostě fanda různých krimi, ale tohle, kdybych viděla u někoho na zahradě, já bych se asi p***la. A tohle, tak to už bych volala rovnou policajty, to je strašně creepy. Tohle ultra creepy. A tady máš takhle skeletony. A ty ho rozložíš a můžeš ho dát, jak chceš. Můžeš ho posadit, koukej. Počkej, on se nekouká. Ahoj přátelé, vítejte u dnešních NYC Diaries. Tady máš takhle všude kyblíčky, který samozřejmě potřebují děti. Na trick or treat, tady jsou nějaký další kostýmy. Ty krása, a tady máš všude dekorace, tady máš takhle umělý fake listí, máš tady umělý dýničky, což teda já si určitě koupím živou. Různý strašáčky. Tady mají takhle tunu světýlek. Ježišmarja, oni mají všechno s tím candy corn nebo corn candy, já už se zapomně, jak tomu říkají. Tak jo, doufám, že jste si to s náma užili, tohle byl Walmart. Walmart, máme nakoupenou, nakoupili jsme celkem za $122. Sehnali jsme fakt všechno, oni tam měli strašně levný třeba těstoviny nebo omáčky na těstoviny, dekorace, všechno. Ale tam bylo toho tolik, že jsem si nechtěla nakoupit. A vlastně video před tímhletím videem, tak bylo Stop Shop. Tady jsme nakoupili ještě věci třeba o polovinu levněji než tam, ve takže shopu, to je jako, jo. Úplně se to jako vyplatí, prostě se sem dojet, no, jako je to skvělý a to auto je v tomhle tom výhoda a k tomu to asi tady bude, že z toho New Yorku si můžeš zajet právě přesně někam takhle dál, kde ty věci samozřejmě jsou zase dostupnější, mají levnější daň prostě, jo, všechno. Walmart, asi zatím největší topka, mají tady úplně všechno, takže jo. Skvělý. Jsem nadšenej a by the way, v celém videu jste mohli vidět moje triko a kalhoty, tak oba dva tyhle ty kousky mám z driftování, byl jsem tady v New Yorku v sekáči, video je celý anglicky, takže pokud je tady někdo z vás, koho to neuráží se koukat i na mě v angličtině, dávám pod video vám dám odkaz na anglický video, kde jsem vlastně koupil tohleto tričko i ty kalhoty a řeknu vám, že ty kalhoty jsem koupil za neskutečných $12, chápeš to? Když tak se běžte podívat.
podívat. A je to náš společný kanál a budeme tam společně točit vlogísky v angličtině, takže komu vám nevadí prostě v angličtině videa a chcete větší dávku našich videí, nestačí vám prostě takhle videa NYC Diaries, tak máme ještě kanál NYC Diaries v angličtině, takže přesně nás tam určitě odebírají, budeme moc rádi za podporu. A to je asi všechno z dnešního všechno, videa. To je všechno, bylo to super. Mějte se hezky, ahoj a vidíme se zase příště. Ahoj, děkujeme, že sledujete NYC Diaries. Ahoj. Pa, pa.